Milí přátelé, nežli rána křik, je lépe zvládnout smyk. Ano, začínají další plzeňská vychloubání a dnes se budeme chlubit trochu netradičně. Dnes se budeme chlubit tím, že v Plzni máme jedinou autoškolu, tady u nás v Plzni, která kromě jiného má ještě po svém boku také školu smyku. Tyto dvě instituce sídlí v této budově a samozřejmě je vedou dva plzeňáci, dva chlapy, kteří navíc milují Plzeň, takže já vám je představím. Ten první se jmenuje Zdeněk Březina a ten druhý Jaroslav Ebenstreit. Tady je máme. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Plzeňská jednička. Dobrý den. Plzeňská vychloubání, to je pořad, který právě teď začíná, takže jednak dnes se budeme netradičně vychloubat také tím, co umíme třeba v rámci podnikání, takže pánové, chlubte se, využijte toho opravdu co nejlépe v tom dobrém slova smyslu a potom se budeme chlubit tím, jak ti to pracanti a profíci a chlapi, plzeňáci, zase se umí chlubit třeba Plzní, jak to tady mají rádi, takže začneme tím vůbec, kde sídlíme, kde se nacházíme v Plzni? Tak momentálně se nacházíme na Rudlevecké ulici, nedaleko zimního stadionu, o kterém určitě bude taky řeč. V prostorách Easy autoškoly, kde pořádáme jak kurzy školy smyku, respektive tady začínáme tu teoretickou část, tak tady samozřejmě provozujeme plzeňskou autoškolu. Tyto dvě firmy spolu souvisí a nabízíme jak školu smyku, tak v podstatě výcvik řidičských oprávnění. Takže to říká Jaroslav Ebenstreit a Zdeněk Březina, ten k tomu dodá. No a když tady vlastně vyřídíme tu teoretickou část té výuky, tak potom se vlastně tady přesouváme do další části Plzně a to jsou vlastně Borský pole. Ale zase chci říct jednou, že vlastně tady na té dovedecké třídě máme k tomu vlastně takový maximální vztah. Jsme tady vlastně v blízkosti zimního stadionu, který nám pochopitelně z jedné strany dělá starosti, ale z druhé strany zase děsnou radost. Skoro letos jsme kusy vyhráli a jsou mistří ligy. A kde vlastně to prostředí tady je takový domácí a dost tako útulný. Když už mám papíry, tak ještě neznamená, že umím zvládnout smyk. Je to tak? Přesně tak. Až tady jsme na to jsme se především zaměřili, že teda nejenom, že si odběreme jenom to svý v té autoškole, ale my chceme pokračovat dál a ty řidiče vlastně naučit i vlastně zvládat krizové situace v tom běžném provozu a ne jako jenom zvládat, ale spíš jim předcházet. Jo, protože tady je takový pole neoraný, že jako nikdo se o ty nový řidiče vůbec nestará. Zkrátka dostanou řidičák a starejte se sami o sebe, jezděte jak umíte, hlavně nenabourejte. Když mám dospívající dceru, která teď právě by mohla dělat řidičák, mohu ji svěřit vám do rukou, vyroste z ní nearogantní, neagresivní řidič? Pane Ebenstreite. Tak jaký řidič z ní vyroste, toť otázka. My ji tady připravíme tak, aby z ní vyrost řidič samozřejmě tolerantní, protože v té autoškole samozřejmě budeme předcházet nějakým agresivním chování. No a samozřejmě, pokud se potom rozhodne zdokonalit ty svoje řidičské znalosti, tou školou smyku budeme jedině rádi, protože jí to zase řidičsky dál posune. Co mě se na té škole smyku od autoškoly strašně líbí, že v podstatě tam přijdou hotoví řidiči. A na těch začátečnících vidíte ten posun za poměrně dlouhou dobu, řádu třeba měsíců. Jo? A tady u těch hotových řidičů v podstatě vidíte ten řidičský posun, kdy se seznamují s tou folií velmi opatrně, až do té doby, kdy zjišťují tu hranici schopností, jak svojí řidičskou, tak v podstatě schopností toho vozidla. A to je to, co je na té škole smyku vlastně krásná záležitost. Já prosím kameru, aby najela sem na srdce obou chlapů. Podívejte se, na svých srdcích mají název Easy Autoškola. Takže je to srdeční záležitost, baví je to a také Plzeň je pro vás srdeční záležitost. Už jsme o tom mluvili, vydáme se tedy k tomu zimnímu stadionu? Jistě, rádi. Jistě, rádi se tam vydáme. Pojďme. Tady pánové, teď jsme popošli po Doudlevecké třídě pár kroků sem k zimnímu stadionu od sídla vaší Easy autoškoly a školy smyku. No a tady na ledě jste byli jistě mnohokrát svědky toho, když tam dostal smyk na bruslích nejeden mistr. Jak to prožíváte, hokej v Plzni? No dost tako hekticky, pochopitelně fandíme mé Plzni a Plzňákům a vždycky jsme nejradši, když jako ty naši plzeňský kluci vyhrajou. Takže z toho je veliká radost z toho, co vlastně oni dělají a zase, když to dělají dobře, jak aspoň jako my, a tomu věřím, že teda
vždycky vyhrajou a budou vyhrávat zrovna tak jako my u těch žáků, který vlastně se naučí spoustu nových věcí a naučí se jako být správnýma řidičema. A vůbec vlastně, když se teď podíváme na tu krásnou budovu zimního stadionu, nedávno opravenou, jaký k ní máte vztah? Vztah. Úspěchy, neúspěchy. Já si to spojím s jménem Martina Straky. Prostě tomu jsem to přál a ten si ten titul zasloužil. Budova krásná, pracuje se na ní, není to budova, která by chátrala, pracuje se na ní a hlavně se tam odehrávají zajímavý zápasy. To nás plzeňáky moc těší. Že? To znamená, tady se to děje, tady je ten život, tady je to vaše srdce sportovní. Jistě, já si jako pamatuju ještě otevřený stadion, kdy jako tady byla ještě otevřená plocha, nezakrytá a chodili jsme sem vlastně odmala, když ještě hrál mé Sventek, takže jako když to vemu normálně a teď koukám na tuhle tu novou hezkou budovu, celkem furt upravenou, tak jako nádhera. Pro Plzeňáky chci jenom říct, že skutečně i taková pravěká doba byla, že tady tento stadion byl odkrytý, ale to byla doba, kdy ještě jezdili možná auta, ne pětikvaltový, že jo? No, tak jako některý už byli pětikvaltový, ale některý spíš byli tříkvaltový. A prostě za tu dobu se stalo hodně i to, že Plzeň v podstatě je tak na tom dneska dobře, že má už i svou školu smyku, takže my se chlubíme do celé republiky tady. Milí přátelé, třeba z Moravy, přijďte si sem zasmíkat. Je to tak, nemyslím teď zahrát si na housle, ale zahrát si, je to adrenalin? No, rozhodně to adrenalin je, lidi to baví, fajn je, že je to řidičsky posouvá, z toho máme obrovskou radost, takže kromě toho, že to je zábava, tak je to šikovný ponaučení, který se určitě do provozu hodí. Že? Tedy chlubíme se, že u nás se také smíká a harmonie stejně jako v hudbě v tom je, protože ve všem má být harmonie. No právě ten soulad a harmonie, to je ten základ, aby zkrátka se něco nevělo špatně.